Zdravím trader, tady je Dominikova Řík z Tradesmart.cz, dneska je 13. listopadu 2017 a já bych se chtěl v tomto videu podívat na akcie, které sleduju, které budu sledovat tento týden pro případný vstup, případně na pozice jako je TLT, kde mám koupený vlastně put debit spread, ta cena šla chvíli proti nám, vidíte, že TLT což jsou 20 leté dluhopisy ETF, -ko, tak se propadlo vlastně z nějaké ceny 126,78 na 124, což samozřejmě způsobilo to, že se nám ta pozice dostala do zisku, takže já budu tento týden z této pozice vystupovat, nám stačí vlastně, když ta cena bude konsolidovat klidně v této oblasti pod tou 25. -tkou. A dál uh, si myslím, že uh, bychom se mohli podívat na nějaké zajímavé akcie. Z mého pohledu například Netflix, kde se tady díváme na denní graf a uh, to, co tady sleduju, je odraz tady od tohoto supportu uh, přesně z tohoto trendového kanálu, který tady je a buduje se tady vlastně denní squeeze který tady sleduju a který nás upozorní, vlastně pozorňuje nás na to, že se chystá nějaký další pohyb, takže uh, myslím si, že uh, jsou tady zároveň i symetrie, pokud bychom změřili uh, tento pohyb a tento pohyb, tak je vidět vlastně, uh, že tento pullback je stejně veliký jako tento pullback, a je v rámci toho kanálu, plus je tam denní skvíz, takže já bych očekával, že tady se může vlastně uh, ta cena od této úrovně, od této zóny uh, začít odrážet a jít vlastně zpátky otestovat ten předchozí vrchol na tom Netflixu. A další akci, kterou sledu, je MU. A tady, uh, tady vlastně tvoří úplně pro mě vzorový schody, také v tomto rostoucím kanále na denním grafu. Vidíte, že tady byl denní squeeze při tomto pullbacku, ta cena pak utvořila vlastně nový vrchol a teď se tady tvoří úplně symetrický vlastně pullback a vypadá to, že vlastně ta akcie prorazí na, své, na svůj nový absolutní vrchol a, a půjde výš. Takže podle toho, jak dneska otevře, tak budu přemýšlet vlastně tady o vstupu do longu a očekávat vlastně to, co se stalo tady, že bude pokračovat v tom svém uptrendu směrem nahoru. Jinak bychom se mohli podívat ještě na akci NVIDIA, která měla vyhlášení výsledků minulý týden a posílila tam vlastně, vidíte tady ten gap, tady vlastně ta akcie skočila z této úrovně, otevřela tady a zavřela vlastně na svém novém absolutním vrcholu a posílila o nějakých 5, tuším 5 až 6% a vypadá to, že by mohla pokračovat výš. Takže samozřejmě je to teď hodně, hodně natažený, nicméně ta síla tam proudí a myslím si, že ten sentiment může ještě nějakou dobu pokračovat. Takže já doufám, že to pomohlo a uvidíme se v dalším videu. Jinak, pokud byste se chtěli dozvědět e, něco více o mých strategiích, o mých občních strategiích, jak obchoduji e, americké akcie a ETFK s obcemi, tak stačí, když přejdete na adresu tradesmart.cz, dostanete se na tuto stránku a tady v této záložce e, se můžete zdarma registrovat do obční sekce, kde e, najdete vlastně spousty videí. O tom, co jsou to obce, rozdíly mezi akciemi obcemi, nákup versus výpis obcí, typy obcí, jaké jsou druhy obcí, ITM, ATM, OTM, jak funguje časový úpadek obce jak se vyznat v obční platformě, jsou tam typy na založení vlastně demo účtu na obční platformách, abyste si to mohli vlastně bez rizika vyzkoušet, jak funguje volatilita, tu sekci tam vlastně neustále rozšiřuju, k tomu tam získáte vlastně zdarma e-book, začínáme s obcemi, takže tam se vlastně naučíte také, Uh, úplné základy, pravidelná videa a analýzy z trhu, takže vlastně stačí na této stránce zadat svou e-mailovou adresu a získáte okamžitý přístup do této členské sekce. Přidat se můžete také na sociální síť tradestreet.cz, kterou jsem v roce 2016 založil za účelem právě komunikace a uh, vzájemné vlastně podpory od ostatních traderů, kde sdílíme svoje obchody, svoje analýzy, diskutujeme, rozebíráme jednotlivé obchody a připomínáme si nějaké významnější události. Takže vidíte, že to funguje velmi podobně jako Facebook nebo Twitter. Je tady vlastně okénko, registrace je zdarma, kam můžete napsat svou myšlenku, dát například, pokud spekulujete nahoru, zaškrtnout long, short, poté to lze. Tady podle toho vlastně filtrovat ty obchody, vidíte, že jsem zaškrtl long a teď vidíme tradery, kteří právě poslali příspěvek se symbolem long a můžete si vlastně tady prohlédnout ty grafy a ty jejich názory, jsou tam vytvořené skupiny, jak forexové, tak akciové, takže si myslím, že každý si tam najde určitě své.